stačilo jeho krátké hodnocení zápasu. Tak my jsme chtěli do zápasu vstoupit velice agresivně a podařilo se nám to, že jsme do vedení 2-0. Potom jsme ale nechali iniciativu na hokejkách soupeře, tím jsme udělali některé fauly a soupeř nám je tvrdě potrestal. Ve třetí třetině to byla taková disciplinovaná hra, my jsme spíš čekali na chybu soupeře a ten gol se nám podařilo dát, takže chci poděkovat hráčům, že ten zápas na té hezké atmosféře zvládli vítězně Tomáš. Díky, Antonín Staveně, hodnocení. No a vždycky říkám, že když se neboduje, tak nemůžeme být spokojeni. My jsme se prosadili v přesilovkách, nicméně 5-5 bylo vidět, že naši hráči nemají tu lehkost jako minulé zápasy a těch šancí jsme si neudělali tolik, abychom dostali hostující tým pod větší tlak. Chybilo mi tam větší míra agresivity na to, že hrajeme doma před opravdaným publikem, tak pro mě to bylo málo. Nicméně v tom závěru opravdu tam se rozhodovalo o jedné chybě, udělali jsme jiný a ani bez Romana podleplají jsme nedokázali bez sebe. Díky, vlastně pro vaše dotazy, pokud někdo má. Není to tak, takže...